Ahoj, tady je Ráč, já vás srdečně zdravím, vítám vás u Kartu vzletu. Tak, jsem sám zvědavý, kam nás tento týden karty zavedou. A nevím, chodil mi připravit balíček karet tarotu Člověče, nezlob se. Tak si zamíchám karty, jednu se vytáhneme a uvidíme, co nám poví. Takže je to na týden od, dneska je 8. když točím video, ale je to na týden od 10. května. Tak, co budeme ten týden řešit? No, vypadla mi karta. Osmička mečů. Jak se omlouvám, pokud zahlídnete moje ruce, tak já je mám teď pořezaný, protože jsem vyklízel sklep a spadlo tam na mě nečekaně sklo. A taky jsem se říznul o hřebík a bolelo to moc. Nicméně, tak jenom to říkám, abyste se to zbytečně nezkoumali. Tak, osmička mečů. Vměšování, nerozhodnost. Tak, otázka téhle z té karty pro tento týden je, mezi kterými alternativami teď váháš, čeho se bojíš, co řešíš. Takže to je otázka pro ten nadcházející týden. A osmička mečů také říká, nerozhodnost tě zneklidňuje a tento klid je potřeba znovu nastolit. Uvolni se, stiš své vnitřní drama, zhluboka dýchej a řekni si, čeho se vlastně bojíš. Pokud své obavy hluboce a upřímně probádáš, uvolní se velká část tvého stresu a pomalu se začne vracet jasnost. Pak poznáš, že má život v záloze řešení, která pak stačí jen přijmout a uskutečnit. Pokud se přitom musíš něčeho vzdát, věz, že je to teď nejlepší. Vytáhni si karty pro možné alternativy, říká karta. Takže já zamíchám karty a vytáhneme možné alternativy. Jakási řešení pro ten odcházející týden? A uvidím. Vypadla mi karta ESO mečů, budu míchat dál. Karta měsíce. A ještě jednu cítím, osmičku holí. ESO mečů. Měsíc. A osmička holí. Jako tři alternativy. Já se ještě podívám na tu osmičku mečů. Alternativy toho řešení. ESO mečů je o intelektuální jasnosti. Tam jde o to plně důvěřovat svému vlastnímu vnímání a vlastnímu vědění. U ESO mečů není důležité, co hlásí druzí nebo autority. Nejde o to, čemu věří druzí lidé. Ta pravá jasnost vychází z toho středu, říká ESO mečů. Takže tou jednou alternativou je jednat ze svého středu, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Ano, můžete si to vyslechnout, ale s pokorou potom vytvářejte, co chcete. Druhá alternativa je měsíc, který má v klíčových popiscích zkoušky a tmu před rozbřeskem. To znamená, že druhou alternativou je, že se vám vlastně nepodaří ty věci vyjasnit. Nepodaří se vám jít úplně do toho středu. Možná tam jsou nějaké blokace. K tomu mě chodí vytáhnout kartu z čakrových karet, jako která pravděpodobná blokace vám znemožňuje jít do středu. Vytáhl jsem dvě kartičky a první je vedlejší yang čakra. Probouzí se ve mně prastaré vědění bojovníka. A druhá, já jsem si to myslel, čtvrtá čakra, což je slepá karta, která nic neříká. Ukazuje se, že blokace je v úrovni srdeční čakry a přímo k té blokaci není přístup. Takže to není, že byste byli neschopni něco
odčistit. Jo, může tam být blokace, ke které nemáte přímý přístup, je v úrovni srdeční čakry a pomůže vám spojit se s tím prastarým věděním moudrýho bojovníka. A možná se někdo z vás spojí se svými předky, někdo třeba se svými předky ve smyslu duchovních mistrů, nebo se svými bohy, anebo s nějakým bojovníkem, o kterém někdy smýšlel. A nevím, teď mi tam chodí Poklidná cesta bojovníka, nebyl to nějaký film? Jak tam byly takové dvě postavy a vůbec si nerozuměli, každá mluvila jiným jazykem. Nevím, co to bylo za film. Něco s bojovníkem, možná se to někdo viděl, možná by to pro někoho z vás mohla být inspirace. Takže to druhé řešení, ne že by bylo neideální, spíš poukazuje v takové jako realitě. Jo, můžu mít nějakou bolest na srdci, nemusím si být té bolesti vědomý, může mě nějakým způsobem bránit v tom jít hlouběji do nitra, protože by otevřel jako tu bolest, takže já se jí vlastně jakoby vyhýbám, ale pomůže mi, když se spojím s duchem těch bojovníků. To znamená, že se i tak tou tmou před tím rozbřeskem nějakým způsobem dostanu. Zřejmě to vyjasnění přijde samo. Jakože ne skrze vás, ale situace se vyjasní. Jo, takže v prvním případě jednáte ze svého středu, jednáte ze svého vědění, přesvědčení, rozpustili jste strachy a s pokorou vytváříte, co chcete. To znamená, že se prosekáte těmi pochybnostmi, tou tmou a jdete svým směrem. V druhém případě je tma tak hustá a blokace tak silná, že musím nechat vykrystalizovat všechny okolnosti a cesta se mi otevře sama. Je to jako, kdyby se před vámi otevřelo křoví a vy najednou z něj mohli vystoupit ven. Ale znáte to, když se prodíráte křovím, je to nepříjemný. Takže nemusí v té druhé alternativě být to příjemné, můžu dočasně projít tím, co mě vlastně jakoby vadí, trápí, ale dostanu se na ten rozbřesk, jo, uvidím ho. A třetí alternativa je osmička holí, která je také o vyjasnění situace, ale je to spíš skrz nějakou spontánnost. A karta říká, existují lidé, kterým se neodvážíš otevřeně říct svůj názor? Komu bys chtěl sdělit něco, k čemu si zatím nenašel odvahu? Co ti brání se jasně a upřímně vyjádřit? No obvykle je to to, že jsme zvyklí mluvit o tom, co se nám nelíbí, s čím nejsme spokojení, tohle se děje a nejsem tady šťastný a mám úplně jinou představu, ale vlastně nezděluji to, jak ty věci mám. Takže lekce té osmičky holí je otevřeně dát najevo vlastní stanovisko. Ukazuje se na nejasnou komunikaci. Takže jde o to důvěřovat svým pocitům a otevřít se a svěřit se. Takže je tam nějaká cesta k člověku, a který je z nějakého důvodu pro tebe důležitý. A je potřeba nějaké téma otevřít. Jde o to, že já nesmím v tuhletu chvíli, v případě osmičky holí, říkat, ty děláš něco špatně. Ale můžu popisovat svoje pocity. Když jsem s tebou, tak se cítím takhle, je mi takhle, potřeboval bych to jinak. Jak by to šlo udělat? Co myslíš? Jakože tím dialogem, který otevřu přes to, jak to mám já. A ten druhý může přinést řešení. Já ho konec konců nemusím přinést. Já potřebuji sdělit, jak ty věci mám. Takže mě chodí na mysl otázka, jaký bude vlastně výsledek toho konání. Nechodí mi vytahovat kartu na výsledek těch třech případů,
ale jako výsledek, když zvolím jednu z těch alternativ, a je jedno kterou, co je vlastně ideální výsledek v té situaci? Zůstala mi v ruce karta mága, který je o sebeuskutečnění, o síle vůle. Je to tedy spojení se s mužskou silou. I když jsi žena, tak vlastně se můžeš spojit se svými mužskými předky. Třeba to v tuhle tu chvíli bude adekvátnější, než se spojit se silou žen tvého rodu nebo se silou tvých učitelek duchovních. Zdá se, že výsledek je jakési zrození konkrétního nápadu. Tak, jak na začátku byla nerozhodnost, tak tady, když zvolím jeden z těch přístupů, se otevírá jakási cesta. Jako kdyby si uvědomil, co mě baví, co mě zajímá. Ještě se podívám toho mága. A ještě mi chodí a ještě je v něm klíč. A ten klíč je nic v sobě nezadržovat. To, co mám tady, dávám ven. Neberu se vážně, neberu ani tak vážně situaci, ani druhé lidi. Ukazuju veškeré své schopnosti, talent, názory, ale i schopnost porozumět. A hlavně, co je tady důležité, bez manipulace. Já vlastně nezneužívám svou moc. Já vlastně opouštím sobecké záměry. Protože už třeba v té otázce u osmičky holí se ptám po tom, co ten druhý chce. V případě esa mečů já vyjasňuji svoji cestu. Neznamená to, že bych nerespektoval cestu druhých. V případě měsíce se situace řeší skrze druhé, že opět nechávám druhé tvořit, aby se má situace vyjasnila. Já je nijak nemanipuluju. Chodí mi u měsíce dát si pozor na to jít do pozice oběti. Tohle nemusí nutně znamenat, že jsem oběť situace, když nevím, když jdu tmou. Já v ní mohu jít s důvěrou a trpělivostí. Má, který dělá všechno plně a s radostí se oddává tomu, co ho naplňuje. A to je výsledek. A na to se zkuste zaměřit, že to je to, k čemu směřujete. Tak. To je poselství z karet. A já se ještě naladím, co by tady teď sedlo. Chodí mi věštecký tyčenky. Ale já si neuvědomuji, kde mám knížečku. A už ji vidím. Tak. Já ji tady budu sypat pod kantnou. Jo, ne, ale nepodvádí. Nechce se mi dneska zvedat, ruce mám je nějaký unavený. Tak. Jenom jedna musí vypadnout. Tak, dobře. Pětka. Pojďme si ji přečíst. Vichřice otrhala květy na zahradě. Zbyly po ní jen záhony polámaných stonků. Laskavým lidem se toho zželelo a zaseli nové, aby zahrada zase rozkvetla. Spřádejte své plány opatrně, protože teď by se mohly snadno pokazit. Pohroma číhá za dveřmi, můžete se jí však vyhnout, pokud se na ní připravíte. Viz tento výklad. Vaše osobní vztahy budou chvíli obtížné, stejně tak kariéra, ale přátelé vám nakonec pomůžou.
Věnujte se i detailům, zvlášť při vybírání léčby nebo při plánování cesty. Takže to je to, jakým směrem i ten výklad se odebírá, co znamená, může se tady jednat o dilema týkající se léčby, dilema týkající se nějaké cesty, dilema týkající se práce, kterou zvolit, dilema týkající se vztahu a na všechno to můžete aplikovat. Zahradnictví patřilo k velkým čínským uměním, je viditelnou lidskou snahou vdechnout řád, aniž by byl zničen vyšší řád Tao. Báseň nám připomíná, že i to nejkrásnější, vytvořené s nejlepšími úmysly, může být zničeno silami, s nimiž se snažíme spolupracovat. Ale dozvídáme se také, že po takové pohromě musíme začít znovu. Nevzdávejte se, musíte pokračovat. Takže je to o tom ještě nezazlívat nahoru. Nezazlívat nahoru, že nám přehodili výhýbku. Vys já, například. Jo? Je to vlastně oproštění se od pocitu té oběti, od pocitu Boha, který mě nemá rád. Jo? Je to vlastně odpuštění a opuštění nějakých starých přesvědčení. Ještě mi chodí vytáhnout barvičku. To pobavilo. Pobavilo mě to. Tak. Tak jsem dvě. Šeříkovou posil svou víru, což je způsob vlastně. To, jak říkám, to odpuštění, propuštění, nezazlívat něco. A je píseň od Jeffa Buckley a šeříkové víno. Lilac wine is sweet and heady, like my love. Pěkně to tady chodí. Šeříkové víno je sladké a omamné jako má láska. A v té písni se zpívá vlastně o tom druhém aspektu šeříku, který není jenom jako krásná vůně, ale také až tak omamná, že se mi z toho motá hlava. Takže ano, posilte svou víru, přesto zanechávejte si svou hlavu čistou. Teď tady pozornost mě úplně tahne k oltáři mého srdce, kde mám ametyst, takže možná, že ametyst může nějakým způsobem zamíchat vašimi energiemi. Zkuste se ladit tedy na tu krásnou šeříkovou barvu, ale ne zas tak moc. Nechte ji pracovat samu. Jako nic s ní nedělejte. Přizvěte šeřík, nechte si od něj poradit, ale nevynucujte si od toho duchovního světa nějaké konkrétní řešení. Tady máme kartu Brilliance, asi briliantová barva zřejmě. A objev svou jiskru. Discover your sparkle. A když řeknu jiskru, tak já tam mám takový pocit, jako že jiskra není teď to úplně správné slovo. To sparkle má takovou jakoby širší energii, když se řeknete jiskra, sparkle. Jako kdyby v tom objevení své jiskry bylo teď něco širšího a většího. Že to je vlastně něco, co i ve mně probouzí ten duchovní svět. Je to jako, že si vlastně nepřivlastňuju tu jiskru. Ta jiskra do mě vlastně vchází. Ta do mě vlastně vchází, probouzí ve mně nějaké moje světlo. Teď tady slyším písničku Ty jsi má levandulová, to je taky zajímavý. Proč ji tady slyším? Ty jsi má levandulová. Asi si ji máte pustit. Zaspívat.
ty jsi má levandulová. Tak je ta písnička něčím omamná. Tak si říkám, při vytažení těchto dvou karet a těch informací o té omamnosti, že tady něco omamného, možná láska, možná klíčem může být láska, a nemám se přesto nechat tou láskou úplně zastavit. Nemám na ní sázet. Můžu si ji užívat, můžu ji podporovat, ale nesmí to být jediné řešení mé situace. Protože by mohlo dojít k tomu, že přenesu pozornost do toho svého zamilování a přestanu řešit, co je pro mě důležité. A poslední. Mandarinková barva. Buď spontánní a trošičku si užívej. No tak. Já myslím, že takhle dobrý. A my se uvidíme příští týden. Pa, pa.